Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Call of Duty 2. Doufám, že si videjko užijete, že počulujete a enjoy. Jdeme se podívat na tuto starou klasiku. Sovětský Sojus. To je žebrak. No tak, to je ono, hoď to tam, Sašo. Mi to nikdy nenabídlo, tak... Ej, vole. No. To s tou puškou občas nejde, občas jde. To prdele, kurva práce, žebráku. Vždycky ne. To? Očividně, ano. A. Lepší PPSHčko. A mosinka s optikou. Pavel, do it. Yes, comrade. Well done, Vasily. Now let's move on. We still have to secure the rest of City Hall. A dobré, že měnil tu pozici. Stay close to me! Okay, I'm with you! Oh, yes! Normálně tady to RPGčko není jen tak. Keze, nejsou, jsou, nejsou, jsou. Zajímavé. No, to mám dělat s panzeršrkem. Zajistí západní křídlo radnice, no. Kommunistische Truppen da draußen! Zu unserem Floor ist clear! Top Floor clear! Poslední tři mesádi. We must prepare for their counterattack! Take up defensive positions! 32 nábojů, to je blbý. To the front lines! Quickly, take it out!
Minus. Lomačíci minus. Červený čtvrtý. Dvě zbývají. Další chtěli by to víc munice do... tady je kulomečík. Do snipery. Do mě aspoň furt nestřílel někdo. Poslední náboje. Aha, nula. A proč mi to ukazovala jedna? Munice 0-0, prd. To byl poslední dozad. Dámy a pánové, mi se skončila, tady to aktuálně zapíchneme, doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte odebírat, hodnotit, komentovat a na viděnou u dalšího videa.